LASVIT podporuje sport, protože LASVIT miluje sport. Je to součástí mojí DNA. Ta snaha být nejlepší v čemkoliv, co dělám, se propsala do sportu a nakonec se mi to teda podařilo v tom sportu až skrze ty trofeje, co děláme. Ten běh, geniální sport, protože lze dělat vlastně všude, bez nějakého omezení a člověk se tím zlepší dech, zlepší krevní tlak, hustotu kostí, prostě je to neuvěřitelný sport, který nás na světě taky hrozně baví. Inspiraci pro Battle of the Teams jsme hledali vlastně tým v týmech, jo? Prostě si myslím, že tým je strašně silná věc a ta trofej teda musí vyjadřovat nějakou robustnost, nějakou jako nezdolnost, nezlomnost, ale zároveň týmy jsou neuvěřitelně křehká věc. Pokud není tam ten týmový duch, tak se může rozpadnout. Proto to sklo jako materiál, ta křehkost s tím spojená, je úplně ideální materiál pro tuhle trofej týmovou. Takže já si myslím, že z tohohle pohledu ta trofej je úžasná. Běžecké motto úplně nemám, přesně běžecký motto, ale mám takový biznisový motto, který platí pro všechny sporty a zejména teda i běh. A to říká, že být poražený je často jen dočasný stav. Trvalé to je ale, až když se vzdáte. A já mám pro vás běžecký ranček tip, co dělat, když se teprve rozhodnete začít běhat. Řídit se heslem méně je někdy více, ať vás běh hned po prvním tréninku neodradí, takže pokud už nemůžete, nestyďte se, zastavte si, vydejchejte se a pak se zase znovu rozběhnete. A nezapomeňte, all runners are beautiful.